Susana. Ono chce poštařek. No my tě vidíme, pojď. Sofí. Pojď, Danečku. Promiň. To je zuby nechtě mou stranu. Ale to nejde, pak. Bojíme nebo co chceš? Pojď tam na hopačku. Ne? Tak pojď. Dečku nech tady. Nazar. Kam? Jo? Dívej. Musíš na ty dřeva, Sofie. Tak pojď dolů, Sofinko. Bojíš.